Strana 53 před třetím cvičením je další žlutý rámeček nadepsaný jednotky objemu. Budeme se zabývat základními převody jednotek objemu a podíváme se na to na tohleto krátké video. Tak, jednotky objemu, základní jednotkou objemu. To víte, že jo, co se tady objeví. Jednotka, ale jaká je ta základní? Litr. Tak, a co další? Předponadeci. Decilitr. 1 litr rovná se 10 decilitrů. Decilitr je 10 desetkrát menší, takže se jich tam vejde do jednoho litru 10. 1 litr rovná se 10 decilitrů, pardon. 10 decilitrů rovná se 1 litr. Tak, to máme vztah decilitru a litru. Deka to nepoužíváme, ale hektolitr to ano. Hekto to je 100 krát více 10, krát 10 rovná se 100. No, takže z toho už můžeme odvodit, že 1 hektolitr rovná se 100 litrů. Do sudu o objemu 1 hektolitr nalijeme 100 litrů. No a když bychom to vzali obráceně, 100 litru rovná se 1 hektolitr. Tak a ještě něco Deci na litr 10krát, 10krát. Aha! Tady bychom mohli si ještě ukázat, kdybychom převáděli z decilitru na hektolitry. 10krát 10 rovná se 100 krát 10 tisíc, takže 1 hektolitr rovná se tisíc decilitrů. A také obráceně, tisíc decilitrů rovná se jeden hektolitr. No a já si myslím, že to z jednotek objemu asi bude všechno. Protože mili zatím cent, nepoužíváme centy deka, kilo, ne. Takže tohle by nám pro tentokrát s jednotkami objemu stačilo. No a podíváme se na třetí cvičení, přečteme si zadání, převeďte jednotky. Mhm. Tak já si tu tabulku otevřu. Já si otevřu a pomohu si s ní. 6 hektolitrů tady, rovná se převedeme 6 hektolitrů na litry. Takže to je 100 krát menší jednotka krát 102 nuly k tomu 600 litrů. 60 litrů, tak jsem tady, na decilitry. Takže to je 10 krát menší jednotka, bude jich více, vynásobíme 10, 1, 0. k tomu 600 decilitru, 600 decilitrů na litry, tak to je vlastně zpátky. To je zase tohle 10krát větší, tak to vydělím. 60. Tohle je tam a zpátky, ano. Tak, no a víte co? Tu část B si zkuste sami na chvíli, přerušte video, tabulku vám tady nechám a převádějte jednotky objemu. Tak máme. Tak se podíváme na řešení. Mhm, tak já jsem to zvládnu. 3000 decilitrů na hektolitry. 1000 krát větší jednotka, bude jich méně, vydělím tisícem, rovná se 3. 42 hektolitrů na litry, tak pozor, tady litrů bude 100 krát více, protože jich je, jsou menší. Takže k dvě nuly k tomu, 4200. 730 litrů rovná se, na co? Na decilitry. Takže to je jenom krát 10. 10 krát menší jednotka, 7300. Tak, zavřeme. A vy tady víte, že ještě tady je kousek. Takže prosím, můžete se pustit do další části cvičení. Na chvíli přerušte video a... Dejte se do převádění. Tak, máme? Tak, a teďka kontrolujeme. Tak, podívejte se do papíru, já budu číst. 2100 litrů rovná se 21 hektolitrů, 8 hektolitrů rovná se 8000 decilitrů, 9000 decilitrů rovná se 9 hektolitrů. Máme? Paráda! 700 litrů rovná se 7000 decilitrů, 4000 decilitrů rovná se 4 hektolitry, Tady. 30 hektolitrů rovná se 3000 litrů. Tak, máte správně, no tak to jsem rád. Tak já si myslím, že jste se začali dobře orientovat v základních převodech jednotek objemu.